Také partner Vláďa se přibližuje svému snu, perfektním zubům. A dnes ho čeká důležitá návštěva na dentální klinice. Dělali mi teďka nedávno přední zuby, výplň těch předních zubů, zarovnávali mi ty zuby, plus ty implantáty, dneska by se to mělo finišovat. Vlevo nahoře jsme doplnili jeden chybějící zub korunkou na implantát a v pravé straně je to v podstatě můstek, který je opřený o dva implantáty. A všechno je to našroubovaný, zadělaný, funkční, esteticky vyhovující, takže doufám, že pacient bude spokojen. Určitě jsem spokojený, že ty zuby jsou v pořádku, že to určitě vypadá líp, než to vypadalo.